Zločino, ty vole. DJ Malina, vole. DJ Okurka. Takže zítra místo tebe mám ještě dělat. Jo, přesně, já tady ještě musím jet. Panáček. Šopr. Hešplk. Fofr. Šopr. Kofr. Lukratec. Měřím na panáky a ne na centilitry. Krachu, nevím, proč žerete ty zátky mi z toho. My jsme si na něj měli chuť, vole. Jsem vlastně až po pozínku mezi zubama, ty vole. Jde o prdele s tím. Máš nějakou hřelku? Mám rum jenom. Dáte si rum? Ne, ty vole, to ne. Mě zabilo, ty vole. Popijem pivo a jdeme, že jo? Holince. No, se nepůjde mi, říkuju. A kam? Popijem basu a... Ty vole... Do města! Půl šestý. Jo, do hutě, ne, když sama nestává. Hele, pátek, ty vole, půl šestý, tak neblázněte, ty vole. Pátek, půl šestý, tak... To jsem dnesky cítlivý, ty vole. No. Dneska je úterý půl devátý, vole, ne? Středa, ne? Nebo středa.